Asi tak to bolo. To bolo šialené, ešte stále neprestalo som tu 3,5 dňa aj s príchodom a to je fakt neopísateľné. Když se vrátíme na začátek, kdy jste se rozhodl přihlásit do Love Islandu a proč? Bylo to zhruba, myslím, že 3 měsíce předtím a tak myslím si, že nikdo nečekal, že tam může najít tu lásku, ale tak malá dušička tam byla, takže s tím. A zároveň ten zážitok prostě jít zrazu někde, kde člověk je tak dlouho bez mobilu a prostě zkusit to prostředí, možná najít sám seba, to všechno je úplně brutálné. Nejspíš jste asi viděl první, druhou řadu, ale co vás nejvíc překvapilo, když jste se opravdu ocitl na vile? Že je menší, jako jsem čekal. to určitě nejvíc ze všetkého. A co kamery? Dalo se na ně rychle zvyknout? To na moje překvapení mi vůbec nevadilo. Asi vlastně hned jsem zabudl, že tam jsou. Aj na vecku. A po návratu vlastně do reality, když jste se konečně dostal k mobilu, když jste si přečetl ty zprávy, ten příval těch fanoušků, jak jste se cítil, jak jste reagoval? Asi tak to bylo. To bylo šialené, ještě stále neprestal jsem tu 3,5 dňa aj s příchodem a to je fakt neopisatelné. A jestli si dobře pamatuju, tak ani v první, ani v druhé sérii se nezakládali petice na to, aby se někdo vrátil. No vlastně tam se vrátil iba Martin, čo byl můj největší vzor, takže bylo mi cťou, že jsem to mohl vlastně zopakovat, aj keď by som nikdy nepovedal, že to právě já. Takže a opět šialené, já nevím, ani ještě doteraz, jak to zpracovat. A vlastně dneska jste se tady potkal i s Adrianou. Ještě ne. A probíhají aspoň na přátelské úrovni styky? Ano, píšeme si, či je OK a prostě chcem jej minimálně být support. A kromě Love Islandu vy teďkom připravujete i písničku, natáčíte, nebo máte už natočený klip, o čem je a kde jste natáčel? Je hotová. Ještě nepovím, kdy vychádza von, ale je to skôr, než byste čakali. A bude se to volat Schýza. Natáčal jsem to na různých místech, ale primárně v okolí Nitry, odkiaľ aj pochádzam. Připravujete i album nebo třeba koncert? Doufám, ale tak daleko jsem ještě není. A kromě hudby máte i další pracovní aktivity? Tak rád by som si spravil vlastnú značku, čo som už vlastne dlhodobo s tým aj predtým pracoval, keďže to bola vlastne moja práca, produktový manažer a grafik, takže také sú moje zatiaľ plány. Tak moc ďakujeme a budeme sa na vás tešiť a i na tú značku a i na ten klip. Ďakujem veľmi pekne. Môžu tady dopředu, áno. Jednou tady dole vám poprosím. Ďakujem. Jo. Pojď mi, prosím tě, zavřeš.